Tak vás ještě všechny jednu tady zveme, sjedeme si už to, co jsme se naučili předchozí hodince, uděláme se takovou závěrečnou čtvrtku hodinku, kdy už si sjedeme spíš jakou besedu cymbálu, kdy už si budeme poručat, kdo co bude umět a budeme vlastně dělat variace na ten tanec, který jsme se naučili. Takže můžeme jít na to, kam čo já mám. Já mám tanečnicu nachystanou, nevím jak vy, tak pojďme na to, pojďme na parket, přestaneme se bavit. Pojďme na to. Pojďme! Varle, ukaž tam pětu. Tam. Tam máš to dva. Pojďme! Doloží se, pojďme na to. A pojedeme tak, že... Tak, Štěpnička, pojďte dopředu. Malá Štěpnička, pojďte dopředu. Tak, ty, co jste vyšší, můžete zůstat vzadu. A udělám tak, že pojedeme takzvanou, nebo smím udělat takovou su besedu. Holky, pojďme. Jo, tančíte dobré. A bude, poručí si Peťa Sobek, pak si poručí Kuba, jako stárek, poručí si Adam, prostě pojedeme normálně poručat a já už se budu na to skamču jenom dívat. Přijeláme s váma a už vás budeme napravovat, popravovat, ano? Tak. Můžeme, protože to je zkouška, tak se můžeme domluvit na písničkách, protože normálně při takové besedě se nedomluvá, to je úplně jasné. Začneme, jak začali... Kluci vedou tři? Kluci, asi jo, že? Začneme kluci. Takže, Peťo, ano, Peťa se přezuje. Dobré, takže začne Kuba. Kluci, milí kluci, ano, může být. Takže začne Kuba, protože Peťa než se obleče, přezuje, to je další jedna písnička. Takže jdeme na to. Kubo, před muziku. Huci milí huci, čtyři husle máte, a když vám zaspívá, to vždy nezahráte. Zahrajte nám, zahraj, musí to bez nás kál. Však jsi tam nehrála, rok je ten můj dneska. Nemám rád, nemám. Kdo si poručí další? Juro. Na písecký hlukách našel jsem tam meduka. Na písecký hlukách našel jsem tam meduka. Co půjčím za něho, tak píseň se jeho. Co berte? Půjčím za něho, dávej mi píseň se jeho. Co bude z kamenia, sklep moje potěšení. Co bude z kamenia, sklep moje potěšení. Aj po něm koní, malíček, aj po něm koní, malíček. Já jsem chtěl bez vás,
je tam čarované. Veselské hody mezi rucimbalu máte. Já bych akorát chtěl říct, možná jste si všimli, že mezi náma chodí jeden host s kamerou, a to je Tonda Vrba s velké nadvičkou, a to je agent, tajný agent z Horňácka, aby přinesli si umíme veselý tancovat. A tak Tonda uvidí sám, a když to bude se mu tam hodit, tak to dá na YouTube. On má své stránky, tak se na to podívejte už večer. Facebook, svoje stránky. Takže dovolíš? To je velice šikovně, musím vás pochválit jako špion horňácký a chci jen říct, že na Facebooku už máte 50 fotek s tadyma, jsem byl velice rychlý a video tam bude dneska tak za hodinu, jak se vrátím do Velké. Takže YouTube Tonda Vrba, nech vám vyjdu hody, já budu ve Vacenovicách na druhé straně. Tak zatím, ahoj. Dneska jsou vlastně takový, jste říct, youtuberi, že? Takový jako známý, a vlastně se ví, že praotec všech youtuberů je Tonda Vrba. No. Jako důchodce. A on se tak jako velmi oblez, která má prostě holky po něm letěla, takže... Jasné. Důchodkyně. Důchodkyně. Tak. Děkuju. Já si myslím, že děkujeme Tomovi Vrbovi, že doprovodí nás na to, že můžeme si to uchovat ve vzpomínkách. A já bych chtěl ještě říct, že teďka ukončujeme skutečně ty, co řeknu, dneska učení, nebo spíš oficiální část. A teď začíná ta neoficiální, ale přesto všechno bych chtěl poděkovat mojí tanečníci, Kamči Šebestové. Takže děkujeme vám všem, že jste vůbec zúčastnili. Přijďte na hody, protože začínáme zítra. Ahojte, čau, čau. Alberte, tak já se zeptám, můžu něco zeptat? Pojďme tady někde bokem, ať to čujeme. Tak Alberte, co ty, jak to viděl dneska tu přípravu té veselské, sedlecké? Ty k tomu můžeš také nesvědět, protože ty jsi takový pamětník prakticky, že? Jak to tady vzniklo, ta sedlecká, také můžeš trošku popsat?
Tak srdečku veselskou. Pojďme trošku do boku, to nás ještě. No, takže můžeme? Můžeme. No? Veselskou srdečku zapsali smutní, ale už tady byla i před něma. Jo? Tak počká, se tě ještě